Pojďte. My to musíme přijít, ne? Každý jednou. Ne, ale každý no tak proto ta mluvčí dopředu ostatní této. Tak dopředu. Jo. To je poslední grupe. Tak pak zamknete třídu a matematiku. Takže může. Vážená paní předsedkyně, vážení pane řediteli, vážená maturitní komise, dovolte mi, abych vám představil třídu 5. AD, která nastoupila k maturitám ve 100% počtu 29. Jak jsem byl vždycky vykažencem psát, tak počtu 25 dívek a 4 chlapců. A ještě nám přibyde potom v průběhu týdne do počtu jedna studentka ze 4. B, která už složila jednu zkoušku dospělosti v porodnici. A jinak bych chtěl poprosit maturitní komisi, aby si uvědomila, že má před sebou studenty dálkového studia při zaměstnání, nikoliv již denního, kteří mají 5 dní na studium, zatímco dálkaři jenom jeden den, tak doufám, že na ně budete 5krát schovývavější. A pokud by někdo z lásky ke škole si chtěl prodloužit do září studium, takže se pokusíte mu v tom zabránit. Jinak podle těch výtvarných prací vidíte, že oni jsou opravdu schopní velmi hezkých výkonů a chtěl bych ještě poradit svým studentům 2 věci. Až si budete táhnout maturitní otázku, tak je takové docela osvědčené pravidlo, že si vytáhnete tu, na kterou myslíte. Tak prosím, rada podle Haliny Pavlovské by zněla asi takto. Raději si vytáhněte jedinou otázku, kterou umíte, než jedinou, kterou neumíte. A Miroslav Holníček by dodal ještě, je lepší mluvit o tom, co umíte, než abychom se museli ptát na to, co náhodou neumíte. Takže přeju vám všem hodně štěstí a abychom to ve zdraví přežili ten týden a s co nejlepšími výsledky. Vážená maturitní komise, milí maturanti, dovolte, abych jménem ředitelsky přivítal mezi námi paní magistru Evu Šimkovou, která z naší partnerské přátelské školy Mostu, která bude po celou dobu maturitní zkoušky u vás jako předsedkyně. Jinak bych vám přál sám za sebe mnoho úspěchů při tažení maturitní otázek, abyste všichni odmaturovali. Velice si cením, že jste zůstali motivaci tak setrvale rozhodni, že tady stojíte teď před maturitní komisí a se domnívám, že budou zkoušet
interaktivně a všichni, téměř všichni, nebo všichni bych vám přál, abyste odmaturovali. Prostředám slovem předsedkyně. Děkuji vám za přivítání. Já nebudu tuto chvíli příliš prodlužovat. Já vím, že už se trošku bojíte, ale zároveň těšíte, aby už to začalo. Chápu vaše pocity, já jsem studovala dálkově, o to je to těžší, o to je to horší, o to máte větší nervozitu. Já svým studentům vždycky říkám takovou krátkou větu, o tom bych začala asi i tady. Budeme si chlubit tím, co jsme se za těch 5 let naučili. Na to ostatní úplně zapomněli. No já si myslím, že tím bych mohla dnešní zkoušky považovat za zahájení. Dnes je rozšířeno velice psát různé petice. Ta naše vátek míří na city. Schovývaný buďte, ať složíme maturity. Vždy jsme šprtali a neměli to na háku, abychom to dotáhli do konce v tomhle pediátru. Věřte, celou dobu jsme to dřeli, 5 let jsme to vydrželi, i kantoři trpěli to s náma a těší se, až ukážeme jim záda. A jak máte zkoušet maturicí žáky? No i jako předškoláky. Nedělejme zkoušku vědou, pomozte nám námkou vědou. Kdo okno by měl jako výkladu, ten předem děkuje vám za vaši radu. Rad a prozor bylo dost. Děkujeme za svou milost.